Krásný den, jmenuji se Lucie Klukavá a před 2 lety jsem vyhrála soutěž Miss Víno a od té doby spolupracuji s vinařství Vajbar. Modelingu se věnuju už od 15 let, takže jsem se opravdu často pohybovala i v zahraničí a v cizině jsem častěji než doma. Jak se říká, všude dobře, ale doma nejlíp a já se moc ráda vracím zpátky do České republiky. A takovým mým druhým domovem jsou právě Rakvice. Jezdím tady nejenom za úžasnými lidmi, ale i za výborným vínem. A moje nejoblíbenější? Jednoznačně frizante, muškát moravský, kabinetní.